Krásný dobrý večer. Tady v Mlevsku, dámy a pánové, právě teď začíná, já bych mohl říct vlastně jubilejní, 5. totiž ročník finále pěvecké soutěže Oběžná dráha. Dobrý večer. Jako první přichází porotkyně, moderátorka a produkční agentury Nej Maturák Andrea Holexa. Dobrý večer. Tak, Andrea, já bych se vás možná zeptal jenom na úvod, co budete vy konkrétně hodnotit, protože taková pěvecká soutěž není jenom o zpěvu a já tak trochu tuším, že vás ten zpěv bude taky zajímat, ale ta priorita bude asi někde jinde. Já musím říct, že mě se strašně ulevilo, že právě od toho zpěvu já tady nejsem, protože to jsem tak poslouchala vzadu, tak je to hodně vyrovnané a bude to teda dneska velice těžké. Takže já jsem strašně ráda, že já jsem tady přes outfity, takže já si celý večer užiju a pak vlastně vyberu jednoho, komu to bude naprosto nejvíc slušet. Dámy a pánové, porotkyně s číslem 1, Andrea Holexa. Tak a jako druhý přichází porotce, s kterým se už trochu chvilku známe, protože se známe z rádia, měl jsem tu čest s ním dělat hodinový rozhovor a je to strašně fajn kluk, nadějný muzikant, který to prostě umí zaspívat, což nám taky dneska předvede, umí zahrát skvěle na kytaru, dokonce je to dneska už i Romeo muzikálový a hlavně to je skvělý kluk a skvělý muzikant. Štěpán Gloužek je tady! Tak Štěpáne, byl jsi někdy v porotě, nebo to je tvoje premiéra? Dělával jsem porotu vždycky na táboře v pěvecké soutěži. A jsi přísný porotce? Já myslím, že ne. Ty na rozdíl od Andreje totiž budeš opravdu ten z porotců 4, který bude dávat ten důraz na to zpívání tady, opravdu. Doufejme. Doufejme. A ty vlastně to na tebe tak můžu prozradit, dneska dokonce učíš na akademii Ježkově v Praze, je to tak? Takže vlastně seš už taky z té druhé strany, to vidíš, z té strany učitele, hodnotitele, takže by ti to mělo jít. Co myslíš? Já doufám, že jo. Budeme držet palce. Štěpán Glouček. Další porotkyně je tady a je to mladá zpěvačka, která stejně jako Štěpán je obrovsky talentovaná a možná, že ji tolik neznáte tady od nás z České republiky, ale ona nedávno prokázala svůj velký talent ve Spojených státech amerických, dámy a pánové. Jak to tak občas bývá, doma není nikdo prorokem. Asi o tom ví svoje porotkyně Tereza Anna Mašková. Dobrý večer. Dobrý večer. Mám pravdu, Teresko, řekl jsem to správně? Řekl jsi to správně, přesně tak. No a co tedy tady, jako, co momentálně děláš, nebo kde tě můžeme případně vidět, slyšet, protože v těch státech to asi je fakt zásadní, tam uspět, a to vůbec není jednoduchý, samozřejmě ta konkurence tam obrovská, ale aby jsme taky tebe tady někde viděli, tak co? No jako tady v Česku mám kapelu, jako zatím začínáme psát vlastní věci, ale budeme mít koncert v Praze samozřejmě, ale ještě není daný termín, tak já se ozvu. A ty státy tedy, jak to tam vypadá? No tak je to tam úžasný, úplně jiní lidé, že jo, užívají si to. Všechno. Takže je možný tam prorazit. Je to jako možný z té střední Evropy i z té malé České republiky se prostě tam prosadit? Já. On to nikdo nedokázal totiž, jako jo. Jako já si myslím, že je to možné, ale je to těžké. Je to prostě o štěstí a o lidech, které potkáte. Tak protože palce. Tereza Anna Mašková. A jako poslední porotce, ovšem rozhodně ne poslední významem, naopak, je to šéf této poroty. Přichází Petr Vondráček. Dobrý večer, Petře. Dobrý večer. Když je tak vidím, chce se mi říct, tvoje tvář má známý hlas. To už je neuvěřitelný.
jak v těch médiích a tady v tom showbiznesu takzvaným, jak je to všechno pomíjí. To, že v 6 let jsem hrál na pianu u Miloslava Šimka, že jsem dělal hády, kdo jsem, já nevím co všecko, všechno zapomenu to. Teď jsem prostě Tina Turner. Super. Ne, v této souvislosti se tě nemůžu ještě nezeptat na začátek dnešního večera, když jsme u toho názvu Tvoje tvář má známý hlas. Prosím tě, stalo se ti někdy, že tě někdo nepoznal, nebo že tě dokonce měl za někoho jiného, že si tě splet s někým? Měl jsi nějakou takovou zkušenost? No upřímně řečeno, že mě lidi nepoznají, to je normální, tak já když si nechám trochu zarůst, vezmu si černý brejlák šiltovku, tak mě nikdo nepozná. Ale ježišmarja, splet si mě někdo s někým, to ne, to je jako, že mi říká Jirko, protože existuje Jirka Vondráček, což je brácha od Heleny, tak na to jsem zvyklý, na to slyším. Když mi řeknete Jirko, tak se otočím. Nebo na Dvořáčka taky, to jsme taky spletli. Ale že by vyloženě si mě někdo splet jako s někým jiným, to asi mám ten svůj ksich tak výrazný, že zase si mě nepletou úplně. Ale po této týž na Nově to přijde, to se píš teda. No myslím, že jo. Já nevím, co přijde po této travesti show na Nově. mě to teda bavilo nás to opravdu všechny. A teda zejména s Davidem Krausem jsme si hrozně notovali, když jsme už dotočili ten poslední 10. díl, protože ono už je to natočený, tak jsme řekli tak a teď budeme chodit na ty místa, který známe, mezi ty naše kamarády, muzikanty, protože jsme byli tak vlastně vykolejení z toho normálu, že jsme pak nevěděli ani co jsme, kdo jsme a co máme dělat. Člověk prostě musí, když se na někoho vydává, bere si masku, paruku a barví se na černo a podobné věci, bere si čočky, což je mimochodem strašně bolestivý, tak se musí pak jako hodit do normálu. Takže teď už já myslím, že my jsme to dotočili asi před 2 měsíci, tak teď už se pomalu dostávám zase do normálu. A je to zase ten Petr Vondráček, šéf naší poroty.
Andrea Jisková. Díky moc. 10 let přijela z Prahy, připomínám. Tak a teď už pojedeme na Moravu, na Jižní Moravu, krásnou Jižní Moravu. A z jihomoravské metropole z Brna, až z Brna sem do Benovska přijela 15letá Klára Hromádková a zaspívá od Duffy písničku Merci. Klára Hromádková!
Tak to byl Martin Kahoun. Máš v hlavě cosi, zní to jak ráda, nevíš, jak se nosit, ale nepředpokládám, že je to tím, že se na tebe málo kouká. Já přece vím, odkud ten vítr fouká. To kdysi bejvávalo, musím se smát. Co se to s tebou stalo? Já přece vím, jo, to se občas stává. Bude to tím, že jsi právě zamilovaná. Teď máš v hlavě brouky, z lásky ty chlouby, do hlavy řepíky a řekli ruku líbám. Hned se chceš objímat a přijít se o kroky, aby ti svítily oči jak šárovky. Neberu to slova, řekni si lampička, je to jen písnička, lásky plná. Tak pojďte soutěžící, pojďte všichni k nám. Pojďte tak, jak jste číslováni. Takže Sabina Uxová, teda jmenovitě, Aneta Millerová, Matyáš Cahák, Viktorie Tandlerová, Agáta Krejčí, Michála Pecháčková, Daniela Ulrichová, Nela Duchačová, Klára Hromádková, Patrik Radecký, přichází také, ano, Klára Brožová je tady, Anna Hamanová, Lucie Lexová, Magdalena Šupíková a konečně Hinek Hradecký. Jsou tady všichni? Ať jsou vidět. Pojďte se takhle posunout, jste tady všichni. Těchto 15 přátelé bylo tady ve finále letošního 5. ročníku soutěže Oběžná dráha. Tady v Milešku. A jak to všechno tady celé dopadlo, tak to nám řekne samozřejmě naše porota. Takže zvu dnes naposledy na pódium Petra Vondráčka jako šéfa poroty, Štěpána Kloučka, Terezu Maškovou a samozřejmě Andreju Alexu. A pojďme to všechno rozlousknout. Tak, nejprve tedy předáme cenu za outfit, a to byla tady Andrej Parketa, ta to všechno zkoumala okem velice znalým, takže to všechno ty vaše oblečky, převlečky a jiné věci posoudila, jak to tedy dopadlo. Kdo získá cenu za outfit? Andreo.
Takže všem to strašně moc samozřejmě slušelo, bylo vidět, že všichni si na tom dali záležet, ale u mě to prostě vyhrála na prvním místě kočka. Kočka Viktorie Tandlerová. Viktorie Tandlerová získává dárkovýšek DM Drogerie v hodnotě 600 korun za nejlepší outfit letošního ročníku Oběžné dráhy. Tak gratulujeme. No a teď už pojďme samozřejmě na třetí místo, protože aby jsme to napínali, vítěze či vítězku vyhlásíme úplně nakonec. Takže teďka ty dvě místa, jak se říká na bedně, bronzová a stříbrná, která, jak jsem vám už přátelé před chvilkou prozradil, já nevím, jestli to porota slyšela, tak o ty se porota málem popradal vzadu, protože vítězku měl jasnou, nebo vítěze, teď nevím, jak to říct, jo. Ale druhá třetí příčka, tam to bylo opravdu velice, velice napjaté. Takže třetí místo vyhlásí Štěpán Klouček. Tak já bych chtěl takhle veřejně pogratulovat za třetí místo Patriku Hradeckému. Tak Patrik Hradecký, jenom co všecko, obdrží 2 vstupenky na muzikál Horečka sobotní noci v divadle Kalik v Praze. Tam je i CDčko s muzikou, kterou může z tohoto muzikálu poslouchat. A voucher na roční registraci na talentida.com v hodnotě 1450 korun. Talentová organizace, která může tebe, Patriku, někam posunout dál. Takže držíme palce i do budoucna. No a teď už nám řekne Tereska Anna Mašková, kdo se nakonec, tedy po tom urputném dohadování poroty, umístil na té stříbrné pozici, na druhém místě. Teresko. Takže na druhém místě se umístila Nela Duchačová. Soutěžící číslem 8, 10letá Nela Duchačová z Prahy. Ostatně potvrdila, že druhé místo v celostátní soutěži Českého rozhlasu Česko zpívá nemá nadarmo. Takže Nela Duchačová, co získala? Ona ještě prozradím. Studiová sluchátka AKG, která vidíte velice kvalitních parametrů. AKGčka jsou jedny z nejlepších na světě a opět voucher na roční registraci zdarma na talentida.com, což je, jak říkám, agentura talentů v hodnotě 1450 korun. Takže blahopřejeme, ještě jednou zatleskáme. Tak a kdo vyhrál 5. ročník Oběžné dráhy rok 2016 tady v Milažsku? Jak už jsem řekl před malou chvílí, pro porotu to bylo celkem jasné. Jak to bylo u vás, přátelé? Shodli jste se s porotou? Tak to se dozvíme právě teď z úst šéfa poroty Petra Vondráčka. Jo, děkuji za slovo. Vezmu si. Já nejsem šéf, já to nemám rád, tak rozhodně, je to opravdu těžká pozice. Nicméně, dohadovali jsme se, ty rozdíly byly, to bylo obod někde o 2, bylo to nesmírně těsný a všem patří ještě jednou obrovský potlesk, protože jsou výborní všichni, super, prostě paráda a já bych nejradši všem rozdal sluchátka AKG. Ale vítěz může být jenom jeden, v tomto případě je to vítězka. Dámy a pánové, porota se usnesla na tom, že nejlépe dneska zpívala a všeobecný dojem udělala na nás Klára Hromádková. Letá dívka z Brna Klára Hromádková je vítězkou 5. ročníku Oběžné dráhy. A ještě něco Klárka dostává. Klára Hromádková, ano, vítězka. Klárko, ty si budeš moci zaspívat v dohledné době na připravovaném turné Pavla Calty, známého písničkáře. Takže ty tam budeš hostem jeho koncertu, jednoho z těch, který on pojede po České republice. Pavel tady byl minulý rok, nám připomínám, jako předseda poroty na místě Petra Vondráčka. Takže toto bude tvoje cena, myslím si, že ta zásadní.
Potom získáváš, a už ho myslím, máš v ruce, ano, mikrofon Samsung Q8, což je opravdu špička, stejně jako AKG mezi sluchátky, tak tohle mezi mikrofony. Potom k tomu kabel samozřejmě, ten máš taky, koukám, nahrávání ve studiu Lavadero, organizátora soutěže, takže můžeš nahrát další písničky právě v tomto studiu. A zase tady je ten voucher na roční registraci zdarma talenty.com, tedy je to agentura, která se stala o talenty v hodnotě 1450 korun. To všechno je tvoje, gratulujeme! Klárka Hromádková. Já jenom ještě doplním, že všichni soutěžící získávají, to, že má všech už je to dlouhý dneska, omlouvám se. Vás 15 dostává reklamní předměty od jednoho z partnerů Kytary.cz. Mimo prvních 3 vítězů dostávají také všichni čtvrtletní registraci od talenty.com zdarma a všichni soutěžící získávají vynikající oříškovou směs od sponzora Violka, voňavý obchůdek Milevsko, tak si to užijte a dejte si něco dobrého na zub. Děkujeme. Já samozřejmě děkuji všem soutěžícím, mnozí vážili cestu sem do Milevska opravdu zdaleka. Takže díky, že přijeli, gratulujeme vítězům, vy ostatní úplně nevěžte hlavu, protože možná už za rok vás čeká něco velkého a zásadního. To, že se to nepovedlo dneska, neznamená, že se to nemůže povést třeba příště. Děkuji vám, že jste přijeli, že jste byli skvělé publikum, že jste soutěžící podporovali a doufám, že za rok opět tady na oběžné dráze 6. ročníku na viděnou. Hezký zbytek večera. A děkuju porodně. Petr Ondráček, Štěpán Klouček, Anna Mašková a skvělá také byla Adriána. Děkujeme. Díky, dobrou noc.